se Dostomenčin představí Vladimír Hanuš, jeho spolujezdcem bude David, ne pardon, letos Slovákie Nováka. Vladimově Zbiškova si odvezl 8. místo absolutně. A tady Dostomenčin by velice rád především vylepšil své loňské umístění.
závodili na ústupické rally Vladimír Hanuš a Milan Tímko. Tato posádka včera ukončila svoje snažení předčasně, takže dneska nastoupili na start druhé etapy pouze po využití formátu Super Rally. Nicméně i jim patří naše poděkování za účast.
patří jim poděkování za jejich výkon, který na trati u Stopecké rally